Dámy a pánové, budeme se teď věnovat cílové rovince, kde jsou připraveny 4 rozběhy na 110 metrů překážek mužů. Ladies and gentlemen, the first action on the track now. 4 heats, 110 meters hurdles, men. Budeme si moci zatleskat a pozbuzovat, protože ve čtvrté dráze poběží český reprezentant Martin Mazáč. Heat 1 in lane 40, Czech representative Martin Mazáč. First 3 will automatically qualify into the semifinals and 4 best by times. A v šesté dráze budeme sledovat dalšího velkého favorita anglického překážkáře Lawrence Clarka. And in lane 6, representing Great Britain with 13.59 this year, Lawrence Clark. Dámy a pánové, bylo odstartováno a jako první příště dostal Martin Mazáč. Takže sledujeme souboje Francouz, je na tom velice dobře. Martin dobíhá na třetím místě neoficiálně 13.74. The unofficial winning time for Lawrence Clark of Great Britain, 13.0, now official, 73. 13.98, ostatní borci budou